Teda, nevím, no. Jo, myslím si, že gumičku, já vím. Kamil byl hrozně línej. Byl. Vyspalej. Tak, dobře, jsme si připravili. Vytáhnout dřív a rozběhat. A rozběhat. Může začít svou sestavu. Já si to natočím a ty to z toho kamuka. Jo. To musím jít do řeky? Podol řeky. A do vody nemůže? Může. Dám ti, hele, to ti to. To si tam tačko dal, jo? A mobil teda. A počkej, ale ty disky odnes. Do auta. Jo. Však je tam pojď do sady. Tam je tam, tam. Já už tam půjdu na dalšího, jo. Jasný. Seconds. 10 seconds.